Jak chceš? Mám, mám. To je škoda, že nejdeš do té trojky. Ty podání, Biky. Ještě, že tak. Nemáme na to.
ten přijede. Ne, ne, pojď. Pojď jdem, jo? Taková vložka si závěte. Pardon! Připravíme si čtyřku, jo? Jede. Kurva, to mám hodně.
Nemocnice, jedem, jedem, jedem. Ty to dělej, volej, duši! Časome! Hraj! Jo! Jasně, hezky, Honza! Jde Česku, vidíme něco. Papi, jedem, není konec, jo, není. Pojďme, pojďme hrát, každý míč, jedem. Mina, jo? Dobrý, chlapi, dobrý, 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 jdu, jo. Okej, okej, pojď. Máš sekačku? Jo. Ale nakonec pět. Já nic se toho nevím, Jiro. Ještě nemám. Co to bude mít? Krásně, krásně. Do pola. Máme! Dělej, dělej! Pojď, pomoz! Tak si zaváme, říkám. Jo, nebo... Nádherný! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, Líbor! Neta! Jo. No, je to. Net! Hezky, Honza! Já to chtěl hodit dozadu pro mě. Pojď. Pojď! Jo! Snej koule! Poštice jede! Ty jo, jenom průvoz ne? Jsi si hýbal, ne? To jo, tak až to je. Hezky to máš. Jo, jsem věděl, že ti tam prostě. Kurva. Ne, ono, jedem, jedem. Poštice jede. Hezky vrtčí. Hezky dání. Hodně pěkný servis. Přestáme to. Dobrý. Jo! Pardon. Trojka dobrá. My jsme na víkendě, hrajem, vole. Oštice! Nevíjaj mi, co tam bylo, vole. Málo!